Před ukončením stuhy si osnovu 3 až 4krát jednoduše jen prohozením bez vzorování provlékneme člunkem. Takže vždycky jenom dáme pohyblivou osnovu dolů, provlečeme, člunek přitáhneme, zvedneme nahoru, zase přitlačíme a provlékneme. Dobře, utáhneme tak, aby byla stuha pořád stejně tlustá a vlastně teď už ani vzorovník, který jsme měli připravený, nepotřebujeme. Připravíme si několik nití k vytvoření oček. Vždy jedno očko vložíme mezi horní a spodní návín a provlečeme útkovou nit, která je na člunku. Teprve teď překřížíme, přitlačíme k sobě a vezmeme další připravenou nit, ze kterého opět vytvoříme očko. Tady tohle si ještě upravíme podle potřeby. A zase z opačné strany dáváme očko, teď vlastně z levé. K němu přidáme opět útkovou nit na člunku. Teprve překřížíme, návín jsme posunuli dolů a opět utáhneme. Zase si očko upravíme. Můžeme tak provléknout třeba 2krát, nebo my si provlečeme 3krát. Takže zase provlečeme, utáhneme, upravíme tloušťku a teď už vlastně žádné očko si nebudeme dávat, jenom naposledy si prohodíme ještě jednou horní a spodní návín a pomalu budeme zakončovat stuhu. Teď si útkovou nit člunku odstřihneme tak, aby byla zhruba 15 cm dlouhá a její konec si budeme provlékat očky. Takže dáme do posledního očka, které si na konci provlékneme už přes utkanou osnovu a tím pádem i sebou provlékáme konec útkové nitě. Tak nit vyvlečeme a opět dáme do druhého očka od konce a zase jej budeme provlékat. Opět jsme si provlékli, mírně utáhneme a vsuneme konec útkové niti do posledního očka. Takhle vlastně se nám zajistí konec, aby se nám stuha nepárala. Při tomto typu tkaní se nám na stuze z každé strany tvoří jiný vzor, takže překvapení nakonec, že tady máme spodní stranu a tady je horní, pro kterou jsme měli připravenou šablonu.